8. září 2012. To je datum premiéry poslední hry Antona Pavloviče Čechova Višňový sad, hořkou komedii, kterou tento proslulý dramatik napsal v roce 1900, nastudovala pro slovácké divadlo ruská režisérka Oksana Smilková. Není divu, že s herci před divadelními prázdninami intenzivně zkoušela. Práce tady pro ní není žádnou novinkou. Jednoho Čechova už v Uherském Hradišti režírovala. Bylo to v roce 2003 a jednalo se o Racka. Ten nemá k Višňovému sadu příliš daleko. Čechov celý život, jak on psal v svých posledních dopisech, psal jenom jednu hru. Hru o svém životě. Proto začal to Ivanovým, vyhrotil to v Rackovi a přichází se do poslední hry Višňový sad. Proto Višňový sad zahrnuje všichni ty motivace a všichni vlastně jeho vlastní zkušenosti z vlastního života. Deníky, které se našly v muzeu v Moskvě, jasně hovoří o tom, že se Čechov promítl do postavy Jarmolaje Alexejeviče Lopachina, kterého hraje Tomáš Šulaj. Zbohatlý podnikatel, který koupí půvabný Višňový sad, vykácí jej a spolu s ním i rodinné vzpomínky, se podílí na zániku tradičních hodnot a rozmachu podnikání, povrchnosti a dravosti. Symbolickou roli tady hrají i zbraně. Ty nosí lidé, kteří mají ze života strach. Podle Čechova ale nic není čistě černé nebo bílé. On vždycky propojoval lásku a tragédiu jako spolu prakticky. A byl vlastně prostě takový živočík, který strašně miloval život, který vlastně chápal, že život je dost drzý, dost krutý, jo, ale chtěl mít radost života. Proto vlastně všichni jeho takové situace, které i tragické situace, on vnímal jako tragikomické. A to mě strašně baví a prostě fascinuje v Čechově, protože je to moderní situace. Tragikomedii Antona Pavloviče Čechova v režii Oksany Smilkové uvede Slovácké divadlo začátkem září.